Partnerem dnešní epizody je Volt, služba, přes kterou si snadno objednáte jídlo nebo taky nákup. Aktuálně probíhají ve vybraných podnicích slevy až 30%. Také můžete využít náš kód u kulatého stolu bez diakritiky, za který získáte celkem 300 korun rozdělených do 6 objednávek. Dnešním hostem podcastu u kulatého stolu je cestovatel a youtuber Vít Vomáčka, známý díky svému kanálu Vítkův cestopis. Ahoj. Ahoj, zdarec. Čau Vítku, čau, čau. A já už jsem několikrát v rozhovorech o tebe slyšel, že tvůj takový životní sen je vybudovat nějaký biznis, třeba konkrétně jako otevřít hotel třeba v Jižní Americe. Tak jak si na tom? Na tom pracuju? Jak si na tom? Pracuješ na tom? Nebo jak, proč vlastně to nerealizuješ? Momentálně asi tím, že jsem vybudoval biznis v Čechách, tak trošku tak nějak stagnuju v tom, že nemám úplně tu motivaci, ale jako do budoucna pořád tu motivaci mám, no, ale teď momentálně na tom fakt nepracuju, je to tak. No a jaká země? Jižní Amerika je celkem široký pojem. Pro mě zatím nejlepší pro život asi je Mexiko. Takže to je spíš asi střední Amerika? To je střední, dá se říct, že i severní dokonce geograficky, protože tam mám kontakty, mám tam známý a už jsem tam strávil nějakou dobu, no. No a jak je to vlastně jako těžký nebo lehký? Vlastně naopak, prostě, jaké jsou tam problémy, když by si chtěl ty jako běloch, někdo, kdo tam vlastně nemá občanství, otevřít nějaký biznis? Ale v podstatě to je docela lehký, no. Záleží v čem, ale mám tam právě kámoše, který tam postavil rezort na Zelený louce, tam postavil celý rezort, kde prodává vlastně baráky na klíč nebo tak. Tak tam jsem strávil dost času. Pak tam mám další známý v Mexico City, taky Čechy, co něco dělají. A v podstatě tam ty možnosti jsou docela dost otevřený. No. A jako zjišťoval jsi to jako nějak konkrétně, jestli to je vložené, že tam musíš jako si udělat nějaký živnosták nebo prostě jenom získat nějaké povolení? Mám třeba kámoš, co tam má firmu, no, já si založil prostě jak SROčko u nás. Potom díky tomu může koupit nemovitost, protože jako občan tam můžeš koupit nemovitost 30 km od pláže, ale v podstatě to není až tak jako komplikovaný. No. No a cenově, jak se to pohybuje? Je to jako výhodnější prostě koupit nemovitost tam než tady? To určitě ano. Taky záleží na oblasti, ale jsou tam levnější vhodně, jako když to srovnáš teď Prahu a tam, tak tam se dají najít fakt jako kurva levný. No a to znamená, že kdyby ty si tam rozjel takovýhle biznis, tak se tam i přestěhuješ? Tak já to mám tak v plánu, jakože tak dejme tomu zimní sídlo, no, nebo tak. A na ten biznis se možná vykašlu, protože jako to ještě nemám úplně jasný, jestli chci mít hotel. No. Ty jsi říkal, že skoro ve všech zemích na světě máš jako bílý Evropan dveře otevřené. Kromě pár států. Jaký státy to jsou? Tak vždycky mluvím o Haiti. Tam máš jako bílej člověk dveře zavřený a máš na nich nevím co, ochranný mechanismy. A jako víceméně jsem se nesetkal takhle s nějakým rasismem, že bych byl bílej, ale vím, že i Asiati v některých zemích jakože je třeba těžší tam se nad práci nebo takhle, jakože než by byly vyloženě. Ale co se týče té Latinské Ameriky, tak tam rozhodně, ať je to v Chile, v Argentině, anebo v Dominikánské republice všude, tak prostě je to výhoda. To Haiti, u toho bych se zastavil. To je hodně zajímavá a hlavně nezvyklá destinace na to, kam jet. Ty jsi říkal, že jsi tam byl snad jediný běloch, že jsi tam žádného jiného bělocha neviděl, když jsi tam byl. Ale viděl jsem tam asi jednoho v tom hlavním městě v jedné kavárně, což byl jako asi majitel. A jinak jsem tam neviděl vůbec žádného bílého. Tam turisti jezdí hodně málo. A jako i cestovatelé ti řeknou, že by tam nikdy nejeli. Hodně lidí, který znám, který prostě objeli svět nebo takhle, tak říkají, že na Haiti, že prostě tam by nejeli. No. Jak to tam vypadá? Ono je to vlastně polovina ostrova, část je Dominikánská republika, část je Haiti. Ty si teda předpokládám přešel z Dominikánské republiky do Haiti. Ta situace, bylo to opravdu pro tebe jako ta nejhorší země, co se týče chudoby nějakého? Jako ale co se týče špíny, 100%. Neviděl jsem nikdy větší bordel. I když to srovnáš třeba s nějakýma zeměma v Africe. Rozhodně. To bylo jako na Slovensku v evropských hospodách. Ale tam je to taky drsný, ale tohle bylo ještě o něco drsnější. No. Ale já jsem viděl od vás něco v romských hospodách a viděl jsem je na vlastní oči a to je taky drsná exotika, ale to Haiti je fakt jako mnohem horší, než jsem viděl kdekoliv. Teď jsem třeba čekal v tom Pakistánu, že to bude něco podobného vůbec. Jako, fakt tam to byla mnohem větší špína a v Africe já jsem byl Tanzánie, Uganda, Kenya. A pak jako na severu jenom tady ty Egypt, Maroko, takže, ale
není to prostě taková špína. No a když jsi říkal, že to je teda jedna z mála zemí, kde máš jako bílý Evropan dveře zavřený, tak projevovalo se to tam nějak? Ale popravdě nevím, jak je to v těch afrických zemích, tam jsem zas tak jak moc nestrávil času, abych mohl soudit, jak tam koukají na bílí lidi. A na tom Haiti projevovalo se to nějak? Hele, tam na mě koukali fakt hrozně, jakože potkal jsem tam v pohodě lidi, ale jinak koukali fakt zle jako. A i mě tam, to jako taky už jsem říkal v více rozhovorech, prostě mladá holka úplně táhni zpátky do Francie, ty skurvený bělochů. Takže je to daný tou historií prostě, co oni tam zažili. Oni tam zabili všechny bílí vlastně po revoluci, protože samozřejmě jsou to otraci, je to blbý, ale oni povraždili všechny bílí, kteří tam byli, a od té doby vlastně ta země je v hajzlu. No a co je ten problém, jakože se nedokázali prostě postavit na vlastní nohy? Ale nebo... tak tam je toho víc, za prvý prostě nevzdělanost, ta chudoba tam je komplet a jsou tam zemětřesení, nemoci, prostě hurikány do toho. Ještě mají fakt takovou smůlu, že v té dominikánské většinou ty hurikány nejsou. A na Haiti je to prostě semele prostě. A co mě překvapilo, když člověk čte a vidí vlastně v těch videích, jaká je tam chudoba, tak bych čekal, že tam bude všechno levný. Ale třeba ubytování, co si ukazoval, tak tam bylo dost drahý. I třeba ve srovnání s tou Dominikánskou republikou. To je takhle často, jako i třeba Afrika taky by si řekl, že je levná, je v podstatě dražší mnohem než v ostatní státy, než v jihovýchodní Asii nebo takhle. A to Haiti bylo tak podobně drahý, jak Dominikánská. A čím to je, že to je pro ty turisty, že prostě místní si tam nikdy samozřejmě neobjedná ubytování přes Booking? No asi jo, no, asi hodně málo lidí to používá. No. A co třeba a tím pádem nemají ani konkurenci, takže nemusí zlevňovat. Hele, jídlo, já už se to nepamatuju, ale všechno se prodávalo na ulici, tam ani nebyl třeba supermarket, víš co, hlavně v městě. Prostě v Dominikánské republice máš normální komfort, jak já nevím, ve Spojených státech, když to vezmeš, i když je tam větší špína trošku. Na Haiti nemáš prostě nic, tam jezdí na, vozí věci na kolečku a prodávají z toho léky, jídlo, úplně všechno. To je drsný, no. A co jsou jako ty turistické cíle vůbec na Haiti? Samozřejmě, co kdyby jako nějaký turista klasický, který jezdí prostě po dovolených, tak co by měl vidět na Haiti? Je to jako příroda nebo nějaký památky? Ale jsou tam pěkné hory. Já jsem tam byl asi týden. A pak tam jsou fakt pěkné pláže, které jsem taky jako úplně nenaštívil. Ale byl jsem jako já jsem tam toho moc pěkně nenaštívil a v tom prvním teď mi vypadlo město, prostě to na severu, jedno z největších měst, tam většina lidí jezdí jenom na takovou pevnost s dominikánským na otočku, že se jedou podívat na takovou pevnost a zpátky. To město bylo prostě jenom zaplavený plný odpadků a jenom tam chodili lidi, dej mi peníze, a pak tam na ně normálně přiběhli prostě mladí kluci s nožem a tak. A prostě fakt na mě nekoukali pěkně, francouzsky jsem neměl vůbec nic. Pak jsem jel do toho hlavního města, tam to prostě úplně, tam jsem šel nějakým getem, co jsem se pak dočetl, že to je jedno z nejnebezpečnějších jako míst na světě, ne? Že tam dělají ty vůdu a jakovýhle blbosti, ale jako to bylo docela v pohodě, ale fakt jsem se tam necítil dobře, no. Počkej, a co tam dělají jako z vůdu? No jako, že tam dělají furt ty rituály, ale jako, že je známý tímto ghetto, ale hele, nevím, co přesně tam dělají, ale prostě jsou to furt nějaký africký prostě zvyky a tak, a že to tam je fakt nebezpečný. A s těma klukama, jak na tebe naběhli s tím nožem, jak to dopadlo? Dal jsi mi nějaký prachy? Ne, nakonec mě pustili jako normálně, no mi začal prostě tam jeden uměl anglicky a prostě mi vyhrožoval, jakože, já jsem se tam natáčel a fotil, a on byl nasraný, jakože prostě to fotím, že to je hnusný, a tak když tam nic jiného nebylo za prvý, a proto jsem si to fotil. Mě to ale fakt na mě, co tady máte. Takhle mě obestoupili, jako byli fakt agresivní. No ale pak jsem tam potkal zase třeba týpka, který uměl právě anglicky a ubytoval mě pak u nich v getu, a to byl nový inženýr, že ho nějaký misionáři prostě mu pomohli se dostat do Ameriky, tam vystudoval školu a normálně úplně v pohodě týpek, a pak se vrátil zase na Haiti. Pak jsem tam byl u jednoho dredáče, ten byl taky v pohodě, ještě si pamatuju, že mi tam spadnul iPhone normálně prostě v hromadný dopravě a podal mi ho ten, jakože fakt jsem o tom nevěděl a Černok mi ho podal, takže jako neříkám, že tě tam všichni chtějí zabít, ale rozhodně se tam jako nebude cítit příjemně, podle mě nikdo. A stalo se ti někdy, že tě přímo okradli, a pokud ne jako přímo okradli, jak jsi skočil na nějakou jako turistickou pást? Ale vždycky svojí blbostí jsem se buď nechal jako, že by mě někdo okradl jako násilím, tak to se nestalo nikdy v žádný zemi. A spíš jsem někde něco zapomněl, anebo jsem se nechal přesně vojebat nějakou turistickou. Určitě se mi to párkrát stalo. A co to bylo třeba? Tak to je teď něco konkrétního. Jako mě, okradli mě třeba policajti, když to, ale přemýšlím, no, ale tak to jsou vždycky prostě nějaký... To bylo, když jsi se dostal do ta vězení, nebo? No, to bylo ve Venezuele, ale ještě když jsem byl v jednom vězení. V Dominikánsky to jsem platil úplatek zase, tak to je takový... Nebo úplatky jsem občas prostě zaplatil, i v Mexiku nebo takhle. No, ale potom občas, podle mě občas vojebuju každýho nějakým stylem, no. No, ale... A někdy tak, že o tom člověk ani neví. Jo, tak se dozvíš až zpětně. Ale vyloženě turistrap teďkon poslední dobou mě nic napadá, no. No a to, jak jsi říkal, že ti okradli ty policajti, tak to bylo co? Hele, to bylo,
ve Venezuele, to už je hodně, třeba 5 let. A oni u mě našli jakože LSD, což jako nebylo rozhodně správný úplně, ale přitom mi potom vykradli vlastně batoh, ukradli mi normálně věci na holení, ukradli mi skoro všechno. Ne? Ještě potom jsem počul tam nějaký policajce na bíječku a když odcházím, tak jí říkám, ať mi dá, ona úplně jako, to chci zpátky, ty vole. Úplně mě oholili jak čokla, vyhodili na ulici. A ještě mi zabrali normálně všechno hotovost, peníze, protože tam řekli mi, že je zakázaný mi tolik hotovosti venezuelský v tu chvíli a tak. A to samozřejmě asi nebyla pravda, ne? Ne, ale tam to bylo těžké s hotovostí, no zrovna v tu dobu tam byla ta hyperinflace a já jsem se vlastně vykupoval bitcoinem, to jsem zaplatil a oni mi ještě i tu hotovost mi prostě nechtěli dát, prostě fakt zmrdí. No a jak jsi to pak vyřešil, takže jsi skončil jako s holým zadkem venku? No, tak prostě s holým zadkem venku na ostrově a díky bohu jsem měl kontakt na prostě jednu holku z toho, z pevniny a já jsem fakt za poslední peníze, který jsem měl, tak jsem si koupil pivo a já nevím, prostě nějaký chipsy na té lodi, neměl jsem fakt vůbec nic. Ona mi zaplatila lístek a měl jsem, víš co, prostě peníze jsem měl, ale vlastně tam i kdybys měl dolary v hotovosti, tak ti v podstatě byly skoro k ničemu. No a já jsem to platil kartou, kterou jsem ztratil na tom ostrově, kterou jsem měl se od jiný holky a pak jsem sehnal teda lístek na bus do Caracasu a tam jsem pak bydlel s kámošem a takhle. No. A vlastně díky tomu jsem se naučil používat ten bitcoin. To byla ta sranda, že vlastně až v tom vězení jakoby, nebo v té vazbě, když mi kámoš napsal, když máš vlastně bitcoiny a já, a jo kurva, tak jsem tam stál nebo seděl. 7 fízlů na mě čumělo a já jsem prostě poprvé používal local bitcoins. No a kolik oni chtěli? Oni si řekli nějakou částku nebo ty si něco nabít? V tu dobu to bylo asi $200, něco takového. A třeba když jako na tebe koukali, jestli nechtěli víc, jestli zjistili, že tam máš, já nevím, prostě kolik bitcoinů nebo takhle? Hele, oni vůbec nevěděli a pro ně to byly hrozný prachy, protože v tu dobu fakt jenom dolar ve Venezuele byl peníze prostě, takže oni byli šťastní a rozdělili se to normálně mezi těch 7 lidí a jako… No. Já chápu, že jsi to zvládnul ty, že jsi jim to prostě nějak poslal. První chtěli asi co já vím, možná chtěli první $10,000, víš, to je klasika, to takhle je vždycky. No jasně, ale že to jako zvládli oni. Protože ty jsi, ne, já jsem to, já jsem jim to normálně poslal v bolívarech. Jo, ty jsi to převedl ty bitcoiny na lokální teda měnu. Local bitcoins to je služba, která už nefunguje, ale fungovala tak, že v jakýkoliv zemi seš, tak ty vlastně tam obchodovali lidi bitcoin a ta lokální měna. To znamená, že já třeba, když jsem chtěl zaplatit taxík, prodal jsem bitcoin a tu lokální měnu jsem poslal přímo tomu taxikáři. A on vůbec nechápal, že pracuji s bitcoinem, ale přišli mu peníze. A takhle jsem tam fungoval půl roku. A ty peníze si poslal na účet té policie nebo na nějaký jejich… Hele, na nějaký, to já vůbec nevím, už prostě mi dali účet. Když říkáš, že si to tam rozdělili, tak ne, to nezní. Tak víš, tam je hrozná korupce, jako tam, no. vůbec nemůžeš hledat nějaký ten zastání. Jako v tu chvíli mě nedovolili. Já jsem ani ambasádu teda nevolal, za prvý jsem tam fakt měl to LSD a tak, ale tam ti tam fakt jako máš úplný bezpráví. No. A je tam vůbec třeba možnost si jako vybrat z bankomatu, kdyby jako tě ošulili nebo všechno dohytovat, jestli bys měl kartu, jestli bys si mohl jako zase. Ne, to oni právě jako chtěli, ale nechápali, že za prvý, předtím tam vůbec nebyl za prvý hotovost a za druhý tam byl oficiální neoficiální kurz a v tom oficiálním kurzu by si vybral jako 10x horší kurz. Ale já jsem tam vybral z bankomatu jednou v životě. To jsem vybral nejvyšší limit, co šel a mohl jsem se to koupit kafe, ne? A stál jsem ve vedru prostě jak debil. Byl jsem úplně šťastný, že jsem něco vybral, jako jen tak na zkoušku a jinak třeba, když jsem vybíral hotovost, já nevím, na autobus a na tohle se potřeboval hotovost, tak jsem vyměňoval, to jsem taky vyměňoval skoro okolností přes policajty a prostě v krabici mělo to hodnotu asi, já nevím, třeba $5 nebo jako nominální a bylo to prostě plná krabice peněz. A to si vyprávěl, že to tam vlastně bylo hrozně levný, že jsi si tam žil jako bůh. Je to tak doteď? Ne. Ta situace tam, se razantně změnila. Ale teď tam normálně přijímají dolary, což předtím bylo zakázané mít dolary. A teď se všechno jde v dolarech, prostě vlastně ta jejich měna se podle ně moc nepoužívá ani. Naprostá většina se jako vyčísluje v dolarech a je to tam drahý jak v Kolumbii, možná dražší. Já jsem si právě říkal, že ty si v nějakým starším rozhovoru to právě popisoval, jak to tam bylo strašně levný, tak jsem se koukal přesně na nějaký žebříček nejlevnějších zemí světa. A rozhodně na prvních místech už vůbec Venezuela nebyla. Tam je úplně to samé, co je teď v Iránu, že tam máš černý kurz a normální kurz. A ten byl 10x jiný, takže oficiální kurz by bylo, že si dáš za dolar jedno pivo, ale podle toho černého to bylo 10 piv. A to takhle fakt bylo 10 malých piv na pláži, ti přinesla černoška, otevřela to zubama a tak. No, úplně tomu nerozumím, jako normální kurz jasně a nějaký černý kurz. A proč vlastně tam je ten rozdíl v tomhle tom kurzu? Proč vlastně jakoby na pláži si koupíš za jeden dolar jako 10 piv? Ne, tak tam šlo o to, v jakým kurzu ty jsi měl ty prachy a já jsem je měnil v tom černém, protože vlastně všechny dolary a bitcoiny se měnily v tom černém a oficiální byl ten vládní kurz.
ve vládní směnárně, kterou nikdo nepoužívá. Úplně stejný to je, když teď přijdeš do Iránu, tak taky směníš peníze na ulici a teď tam je ten kurz třeba, já nevím, dvakrát rozdílný, nebo i v Argentině to tak je pořád. Tam je taky inflace velká a v Argentině máš prostě třeba o polovinu lepší, ale furt je to, víš co, když jedeš podle normálního kurzu, tak to máš jak u nás nějaký v západní Evropě a když máš ten lepší, tak je tam levno prostě. Takže prostě pro tebe je lepší tenhle ten jako neoficiální kurz. To je ve všech zemích, nebo já tomu nerozumím, jako jak funguje, nerozumím tomu z toho ekonomického hlediska, ale tady v těch zemích, kde je inflace, hyperinflace, tak to často takhle je. A spálo jsi se někdy přitom tady, že se řeší pořád v centru, jak tady máme ruličkáře, který turistům nabízejí prostě falešnou měnu, která vůbec jo, není jako ale naše. Víš, co tam byla sranda, že vlastně kdykoliv tam se všechno platilo kartou, kvůli tomu, že nebyla ta hotovost, takže člověk, když si šel třeba koupit pivo, tak to prostě normálně volal ten PIN, jako PIN je jedna věc přes celý tam sál. To mi to bylo úplně jedno, oni všichni to tam prostě to, ale mohli ti tam připsat na ten terminál normálně nulu nebo úplně jiný číslo, když se nedíval, musel to furt kontrolovat a stalo se mi to tam, že mi to takhle vysákli. Takže ti tam dali prostě nějakou jinou částku, ty si bípnul. No jasně, a už máš smůlu, víš co, oni ti potom řeknou. Tam třeba, když jsem byl v Černý na pláži, tak vždycky večer tam takový velký černoch, vlastně člověk celý den jet na pláži, chlastal a večer prostě černoch chytal signál a všechno to kalkuloval, ne? Nebo jako, že to prostrhával prostě prachy lidem z karty. A hlavně, když nebyl signál a najednou nešly karty, tak prostě člověk byl v prdeli. No to je, ta hotovost tam byla nic. Hrozně těžko jako k sehnání. Normálně i žebráci měli prostě čísla účtu a takhle. A kam se, to je bizár, kam se ta hotovost ztratí takhle v této chvíli? Jako v těchto ekonomických situacích? V pohraničních oblastech ty hotovosti bylo hodně. Tam, kde obchodovali prostě z Kolumbii a z Brazílii a v některých částech, ale v Caracasu a prostě v jiných částech ta hotovost prostě zmizela, protože nevím, prostě to nestačí tím, jak to všechno hrozně moc stojí, tak nevím, kam se ztratí, ale tak prostě nestíhají jako tisknout. Oni když tisknou furt nový, tak stejně, víš co? Hlavně vytváří nový bankovky. Já když jsem tam byl, tak $1 byl za 40 tisíc. A když jsem odjížděl, tak to bylo za milion. Během roku prostě. Víš co, takže tady se řeší v Čechách nějaká inflace a lidi brečej, co je to inflace, ale tohle byla trošku, to fakt během týdne. A ještě k tomu, jak na těch vesnicích to zvedňovalo pomalu, nebo jakože to tam docházelo později. Tak když jsem byl třeba někde v horách, tak oni vlastně za tu cenu, co bych v Caracasu koupil jedno pivo, tak tam jsem jich koupil prostě 5 pořád. Protože vlastně ani neměli třeba internet pomalu. A ty si popisoval, že vlastně velký rozdíl tam dělala i nafta, která normálně tam byla zadarmo, kromě vlastně, nebo ne kromě, v celý té zemi byla zadarmo, ale v těch příhraničních oblastech oni to prodávali, protože tam jezdili lidi, no jasně, a pak, si pak nakupovat. Je ten problém, že není zadarmo, ale potom není ani k sehnání. A to je úplně stejný. V Iránu, v Iráku a vlastně vždycky v těch příhraničních oblastech, kde to vyváží, kde to je levnější, tak se to pašuje a pak není vlastně ani pro ty lidi, co tam žijou. A fakt to bylo jako úplně zadarmo. Jakože si přijel na takové asi zadarmo a jel jako, si. Ty si ho jim hodil vždycky nějaký bankovky, ale vlastně jim dávali vždycky ještě dýško, protože i když jsem hodil, já nevím, 100 bolívarů, což nemělo nominální hodnotu žádnou, prostě to jsou prostě setiny halířů třeba. Je takhle. Ale teď už se to tam nějak zražilo, hele, nevím, teď jak to je teď. Ale úplně zadarmo, to vůbec prostě naftu tam nikdo neřešil a palivo, ale stejně tam bylo úplný hovno, tam bylo jenom rum. Nebo jak víš, jakože pro mě ne, já jsem se tam žil jak král, ale ty místní lidi jako fakt to neměli snadný. Fakt hodně zvláštní. Když jsi tam byl takhle několik měsíců, kde jsi byl ubytovaný? Hele, různě, já jsem žil nějakou dobu u jedné holky, jakože má u její rodiny, potom všude možná po hotelech v Caracasu a já jsem vlastně objel tu zemi skoro celou, no. Ale převážně hotely tam fakt měly jako na to, právě že člověk jim tam hodil ty $2 třeba za den a normálně tam prostě uklízeli, bylo tam, protože to dřív byla prostě jedna z nejvyspělejších zemí v Jižní Americe. Takže jim jako furt zůstaly ty návyky a no jako jak jde. Tam jsou samozřejmě místa, které jsou úplně prostě fakt divočina. A nebo tam byli hlavně ty lidi byli fakt inteligentní, úplně normální lidi, víš, jakože i ty, co vlastnili často ty hotely nebo takhle. Když jsi takhle v nějaký takovýhle zemi, zjišťuješ si právě třeba, jako kde je nejbližší nemocnice nebo jako zdravotní péče a takhle, aby si právě třeba jako mohl pak řešit nějaký problém, když tě tam obestoupí prostě týpci s kudlama. Tady s tou nemocnicí to byl takový lifehack, jak tam právě byl ten jiný kurz. To vlastně ani není podvod. Tak já jsem tam byl v nemocnici a zaplatil jsem to svoje ošetření, ne? V tom kurzu, jak jsem směnil, a pak když to dáš tý pojišťovně, tak mi to tak mi vlastně dalo 10x víc za to, protože to platila v tom oficiálním kurzu. Jsem si říkal, že se budu nechat přejet autem, víš co? A to bylo asi 5000. Víte, jak se teď živí pojistnýma podvodama, ale a tak tohle to víš co, nebyl podvod, protože no jasně. Ale bylo to takhle, no, takže to jenom to, já jsem tam byl jenom jednou v nemocnici a myslím si, že ta péče tam taky není tak špatná jako v těch placených. Ale jako to třeba stojí jako ošetření někde v takovéhle zemi? Hele, to hrozně záleží jako asi po co jde. No. Nebo já moc často fakt v nemocnici takhle nebyl, ale teď jsem třeba platil, jsem byl v Saudské Arábii a platil jsem kurva hodně.
jakože třeba 12 tisíc za vyšetření, já jsem měl horečku dengue. A jako potřeboval jsem to nechat vyšetřit, tam mě řekli, že ať jdu do jakýkoliv nemocnice, prostě chci, jakože z pojišťovny, tak jsem tam šel. Ale bylo to dost drahý. A oni tam mají vždycky ten systém, že tam mají jako, že tam je takový nějaký pseudosocialismus, tak tady to mě stálo, já už se to fakt teď nepamatuju, prostě bylo to pár tisíc. No. Takhle, jak popisuješ Venezuelu, jaká byla předtím, tak to zní jak ráj na zemi, skvělá úroveň tak... teda hotelů, všechno to bylo levný, lidi milí, ale to teď jsou... už to no, teda tak není, minimálně jako... s těma cenama. Určitě ne, tak takhle, já když jsem tam byl, tak to bylo vlastně v tu největší krizi v podstatě, takže to bylo super levný. Nebyly tam ty nepokoje nebo občanská válka? Jo, to tam byly furt, no a tam už třeba 10 let vlastně český turisty nejezdili, jako i cestovatelé se tam báli, v tu dobu mě všichni nadávali, jako víš co, ať tam nejezdím, že prostě byli všude na světě a že tohle by si nelajzli, jakože dospělí cestovatelé, a já jsem v tu chvíli, to byla jedna z mých prvních zemí vlastně. A tady to, jak jsem říkal, to s těma bitcoinama, tak takhle jsem se tam vlastně s tím učil sám a vlastně jsem vůbec neuměl španělsky ještě a tak. A to už je hodně dlouho. No ale dřív tam byly nejvyšší budova prostě v Latinské Americe, infrastruktura skvělá a všechno, protože od nich kupovali tu naftu. A ještě než tam byl Chávez, tak to bylo prostě vyspělá země, no. Ale to už je dlouho v prdeli, jako to už není, to není prostě pár let. Politika, to prostě... už je třeba 30 let, od té doby už to tam byl Chávez, tak to a od té doby co byl Maduro, tak to jde úplně do hajzlu. Ale zase lidi mají nějakou představu, že tam je nějaký socialismus, ono je to těžký, no. Zase třeba na Kubě byl ten, taky si řekni socialismus, to je něco úplně jiného. A byl jsi teďka na Kubě v posledních letech, kdy ona se vlastně otevírá turismu, hodně se to tam mění? Já jsem tam byl jednou a to je tak 3 roky, možná 4. A to už asi bylo, že když se to jako bylo to úplně fajn, jakože, a taky v tu dobu, když jsem tam jel, tak taky lidi psali, jak je to tam hrozný, že tam prostě nefunguje doprava, nefunguje tohle, nefunguje to, mně to přišlo úplně na pohodu. A hlavně se tam fakt váží těch turistů. Jo, tak oni tam stále si hodně žili. Tam prostě, když má spor Kubánec a turista, tak je v právu většinou turista, což ve většině zemí to je naopak prostě. Že se ho snaží ojebat, ale tady vědí, že z nich mají peníze a fakt, že ani tam není kriminalita právě. Což je takový zajímavý, že jinde máš v těch karibských ostrovech docela kriminalitu a na Kubě prostě ne. To je zajímavý, no. Já vím, že tam že bylo dlouho embargo na ty auta, že jo, na tyhle ty věci, na ty moderní, takže tam proto oni tam jezdí v těch starých. To tam je pořád asi dost, no. Ale říká se jako, že se to už otevírá, že už jako máš možnost tam prostě sehnat i normálně nějakým stylem auto. Asi jo, no, ale když jsem tam byl, tak to právě to bylo super, že to bylo takový skanzen, že tam byly jak americký auta, tak ty ruský. A bylo to jako fakt prdel, no. Ty často popisuješ právě, že jsi se na cestách seznámil s nějakou slečnou, že jsi i u ní vlastně nějakou dobu spal. Používáš nějaký ty seznamovací aplikace? Funguje tam Tinder nebo mají nějaký lokální? Ale normálně asi internacionálně Tinder funguje nejvíc. No. Jako jsou i s paní jsem se seznámil kdysi přes nějaký Dominican Capit, ale jinak jsem nic jinou nepoužíval vlastně. Vím, že ještě Badu jedou kluci v Mexiku. To jsem nějak na tomu nepto. A já už ani tak dlouho Tinder jsem nejel, ale jinak Tinder jako všude na světě funguje prostě. Myslím si, že to tak je, no. A je to, že tam po tobě holky jdou víc už jenom z toho důvodu, že jsi prostě Evropan, že jsi bílej? Je to tak, jako když jsem byl poprvé dominikánský třeba, tak nevím, teď už mi to tak nepřijde, ale když jsem tam byl poprvé, tak úplně jsem jenom šel a prostě koukali na mě holky úplně, o papíto, a úplně fakt, jakože, a nebo já nevím, třeba v té Venezuele, v takových těch okrajových částech taky prostě jenom když vidějí bílýho a modrý oči, tak prostě přijdou a jenom takhle čumějí. A tak, a samozřejmě v té Venezuele, jak byla krize, tak oni fakt byli rádi za to, že jim jako fakt člověk jenom koupí zmrzlinu nebo něco, protože oni tam pro ně byla ta situace tak těžká, že byli hodně v hajzlu jako. Třeba, ale nejenom to, tak spíš pro ně bylo zajímavé, že tam je nějaký cizinec, že se s ním můžou, určitě je to přitahovalo, no. No, co já jsem se taky dočet, takže ty si, a jste podle mě říkal v nějakých předchozích rozhovorech, že si prošel jednu z nejnebezpečnějších oblastí na světě, Darien, což je nějaká ta část toho tropického pralesa. A mě zajímá, jako čím je to tam vlastně nebezpečný? Co je jako to nebezpečí? Ale ono se to přehání, ale nepřehání se to. Za prvý je to úplně izolovaná část. Táhá se tam tudy spousty kokainu. Takže to je na hranicích Kolumbie a Panamy. No. To je jedna věc a teď tam chodí spousty uprchlíků. Což jako těch uprchlíků se bát nemusíš, ale prostě pašou se tam lidi. Fungují tam tady ty drogové kartely, takže ty mezi sebou můžou mít nějaký problémy nebo i s tebou. No a potom v neposlední řadě jsou to ty jedovatý zvířata, kterých tam je taky dost. Prostě jedovatý hadi, pavouci a tady ty všelijaký. A jak se jmenují tady ty hadi, tyjo, teď mi to vypadlo. Já jsem se tam jako zas tak nebál, ale jako je to tak prostě. Za prvý tam, když fakt se ztratíš, tak tě nikdo nenajde. Když tě tam někdo sejme, tak tě taky nikdo nenajde. Samozřejmě můžeš mít satelitní telefon. Anaconda, no. Můžeš mít satelitní telefon, ale jakože fakt to jako bylo docela ostrý.
No a ty jsi ale záměrně tam šel, ačkoliv jo, si věděl, jo, že to jsem to zaplatil. To jsem ale nějakým převozníkem. No, my jsme původně měli normálně jako turistického průvodce. Měli jsme domluvený, že přejdeme ten přechod v určitý, nebo ten Darien v určitý části. Zařídili jste si to v Kolumbii, jo? No už předem jsme to měli zařízený. To je jako delší příběh. No a když jsme tam šli, tak nám vlastně zabavili ty pohraničníci pasy a zakázali nám ten přechod, že se nám střílelo v tom místě, kde jsme měli jít. Takže jsme zaplatili vlastně jiný převodníky a šli jsme jinou stezkou, takže jsme on nám vrátil jako nějak peníze, ale dostali jsme se do té indiánské vesnice, no jsme tam byli v centru toho pralesa a pak jsme to obešli vlastně z jiné strany. Tou pašera, ještě se pamatuju, jak jsme mu říkali, jako no, ty vole, my jsme chtěli tudy, no, tam, tudy, taky, tam je to stejný, tam se taky nosí kokain a chodí tam uprchlíci. A my, dobře, tak to jsou dobrý turistické služby. No, a tam jsme fakt potkali třeba toho prostě kluka, co tam nosil normálně kokain v batohu. Hmm. Běhal tam v holinách úplně hrozně rychle a takový prostě normálně sympatiák, jenom se ptal první, jako jestli nejsme novináři, tak říkám, že ne a pokecal jsem si s ním. No a pak tam byly ty uprchlíci, co mají černoši, černoška s dítětem na zádech a hrozně moc bordelů po nich. Jakože oni tam stanujou, prostě nechají. No, ono, jako, oni trvou třeba 4 dny, ten hlavní úsek. A prostě postupně vidíš, jak vyhazují, já nevím, rodinné fotky a učebnice a něco a pak postupně jenom vidíš plata od léku na bolest a víno. Prostě tu, všichni tam chlastili tady to. Tam byla hrozná vzdušná vlhkost, viď, muselo si to přejít a ty lidi nebyli zvyklí asi chodit moc. No. A odkud kam oni jdou? Oni šli z celého světa, tam byli normálně lidi z Bangladéže, hlavně z Afriky teda. Hmm. Úplně, když jsem tam viděl ty letenky od toho, ne, od Emirátů a takhle, tak si říkám, kurva, oni musí zaplatit spoustu těm převodní, prostě to jsou jako 10 000 dolarů, co oni zaplatí za celkový ten trip. Oni chtějí pak do Panamy teda. Oni chtějí do Spojených států. No, jasně. Ale do Panamy, no. Do Panamy dostanou nějaký jako statut uprchlíka. Hmm. Nebo tak různě prostě. A pak mají otevřenější dveře. No, jako je to šílený, jako když jsem to viděl. A viděl jsem tam mrtvýho Kubánce, to je taky takový jako známý. Hmm. A potkal jsem tam právě mladou Kubánku, úplně ještě už, která už to přešla. A právě jsem s ní kecal a říkám, že my jdeme na druhou stranu. A ona úplně, vy jste úplný magoři, my to tady jdeme prostě kvůli přežití a vy to chodíte jako, víš co, pro dobrodružství. Ale tak vlastně říkala. Druhá věc je, že oni mají taky asi nějaký třeba často zkreslený jako představu o tom, jak se bude žít v Americe. No. To asi jo, no, ale věřím, že ta situace, která je k tomu dožene, musí být jako asi. A jako horší. Je to určitě tak, že se tam skládají celý rodiny na to, že vezmou prostě jednoho chlapa a do něj narvou ty prachy, protože ty převozníci stojí hodně, jako ten obchod s lidmi je kurevsky jako výnosná věc. A oni všichni lítají přes Guajánu, protože tam nepotřebují víza a pak z Guajány jdou ilegálně. Normálně tady ty Kubánci šli z Guajány úplně přes jich, ještě přes Chile, Peru, nechápu, kudy to brali, ale úplně mi to vyprávěli, že přešli třeba 5 států, aby se dostali na tu panamskou hranici. No a ty jsi říkal, že vám tam na začátku ty pohraničníci sebrali pasy, nebo? No. A jako oni, pak vám je nějak vrátili? Oni nám je vrátili, oni nám jenom zakázali právě, my jsme měli v plánu ten přechod, jako oficiálně. Mělo to být domluvený a oni řekli, tak jako asi, že se nám střílo v té oblasti a tak. A že prostě nám zakážou ten přechod, tak to vyřeší tím, že nám zaberou ty pasy a pak se vždycky zapíšeš všude. Na každém tom stanovišti se musel zapsat, tam prostě jsou ty frontéra s pohraničníci, co chytají ty dealery a tak. No. No a když jsou tyhle ty trasy známý, takže tam vlastně je možný vzít turisty jako seš ty, tak proč to jako policie to nehlídá, nebo ty pohraničníci? Podle mě to je tak jako spoustu věcí na světě, že se to prostě, víš co, neřeší. Za prvý z toho asi prachy jsou podplacený buď, anebo přivírají nějak oči, ale myslím si, že protože ty indiáni se jako hodně báli, když s náma šli, oni taky nechápali, že my to chceme přejít jako že jsme legálně a to, takže oni se podle mě mysleli, že máme, já nevím, že jsme třeba někoho zabili, nebo víš, že máme. Těžko říct, ale prostě nevěřili tomu, že vlastně to chceme přejít jenom tak. Hmm. Ty jsi říkal, že to je nebezpečný tím, že tam jsou ty drogové gengy a takhle a taky nebezpečný zvířata. Viděl jsi tam nějakého jedovatého hada nebo pavuk? Ne jedovatýho, ale přijel mi právě to ráno, ještě my jsme vycházeli asi ve 4 ráno a přes nohu mi přijel had, ale jako ten nebyl jedovatý, ale lehl jsem se teda dost. Ale pak tam jsou ty křovináči a ty křovináři v té oblasti, ale jako neviděl jsem je. No, protože já jsem byl třeba v Panenském deštném pralese na Sri Lance a tam je ten nejjedovatější had na světě. A my jsme se ptali toho průvodce, jako, co budeme dělat, kdyby nás jako náhodou kousnul. To už nemusíte dělat nic. No, do 20 sekund jste mrtví, prostě to už. Na některý ty sera fungují, ale jako není to sranda, jako ta pravděpodobnost je v podstatě malá. Já mám kámoši, co jako vyloženě zoologi, co takhle chytají ty jedovatý zvířata, a že to ono to fakt není spíš lehkýho najít. Ne, že by tě kousnul, ale samozřejmě zrovna tady v tom místě se to může stát hodně. A hlavně, když jsi tam někde uprostřed pralesa, tak se blbě schání zrovna sérum nebo pomoc.
Jak ty vlastně řešíš tu bezpečnost, když také někam jdeš? Protože jsi říkal, byl jsi v zemi, kde byla občanská válka nebo nepokoje spíš, a tady jsi šel tou nejnebezpečnější oblastí. Jsou nějaký místa, kam by si nejel teďka? Že vyloženě, když je tam válka, jako třeba teďka na Ukrajině, tak by si na ten východ nejel, nebo kdyby ti to prostě zajímalo, tak tam stejně pojedeš? Dřív bych řekl to východní Slovensko, ale teď už se tam nebojím, jak jsem byl v Iráku. Ne? Hele, jako vyloženě nemám, no já jsem asi takový, že mě to, dřív mě to přitahovalo ještě víc, že prostě třeba když se odstřebovalo, že jsme jeli stopem na syrské hranice, když byla válka v Sýrii a takhle, ne jako, že vyloženě bych se chtěl dívat na tu válku, ale jako... Jeli jsme, to prostě, přišlo jako adrenalin. Jako takový hezký výlet, ale to bylo ještě, když jsem byl na Erasmu v Turecku a teď třeba, když jsem byl v tom Iráku nebo taky Pakistán, prostě spoustu lidí bere jako to. Ale já fakt jsem neměl ten pocit strachu, ale jako, že bych vyloženě jel do válečné zóny, tak to zase ne, no. Ty jsi zmínil to východní Slovensko, já jsem viděl video, kde ty projíždíš Luníkem a projížděli se tam jenom v autě, což oni zrovna nemají rádi, že? Oni jak tam projíždíš v autě a ještě se je natáčíš, no, tam šlo tak oni se připadají, jak když, já nevím, tam jsou v zoo a házejí. Tam šlo o to, že byl Gumbalkán a před, on to nebyl jako bod na Gumbalkánu, ale před náma tam už bylo třeba dalších 10 takových aut nebo 5, tím pádem oni už tam čekali byli připravený. A už měli šutry v ruce a hlavně už byli víc nasraný, když jim tam do zoo už přijelo na safari prostě 10 aut, tak... Tam jsem byl, no a jako fakt ten Luník, když to srovnám tady s Chánovem, tak to je úplně prostě diametrálně odlišný. A v těch osadách nás tam kdysi vykradli, když jsem byl se skautem ještě u československým, v českým, počkej, českým, ve slovenským ráji, tak jsme tam spali prostě kousek vedle takový cigánské osady a vybrali nám prostě věci. Ale jinak jsem tam zase nebyl úplně, no. No my jsme to tam právě projížděli. Já jsem viděl vaše videa. A natáčeli a přesně jsme tam měli s kolegu, který má projeto většinu Afriky a říkal, že něco tak strašného. Ne, je to tak? Viděl. Já když jsem v Mexiku v těch nejchudších částech, tak říkám, ty vole, to když srovnám s tím na Slovensku, tak prostě tam, i když jsou ty lidi špinaví a chudí, tak jsou furt jako kultivovaný, fakt. Nebo jako víš, že no, jasně, no. Je úplně v těch nejchudších částí Mexika. Je to neskutečný jako skok a hlavně něco, co je vlastně na Slovensku, ale my to tady vůbec nemáme, že jo? Nemáme tady takhle ty romské osady, že by to bylo u nějaký vesnice. Přitom ne, vůbec, tam toho jsou stovky. To jako. Je úplně něco jiného, no. No, je to zajímavý, je to hodně hodně zajímavý právě pro Čechy, který vůbec nevědí, že něco takového hned u našich sousedů. Ale je to taky různý, že fakt chudoba je jedna věc, ale někde jsou ty lidi chudí i úplně vidí, že prostě žijou ve špině, ale jsou v pohodě, ale někde třeba jak na tom Haiti, tak tam se fakt necítíš dobře. A nebo že na tebe fakt koukají jako zlé, no. Což, cítíš ty pohledy. Což třeba teď v tom Pakistánu, tak to vůbec, i když člověk byl mezi chudejma, takže by prostě se tam cítil nějak špatně, no. Ale co se jinak týče bezpečnosti, tak já jako to přiznávám, že to hodně jako flákám, no. Že někdo již si připravuje lékárničky, úplně hrotí všechno. A potom ještě jeho spíš okradou než mě, ale je to hodně o štěstí, no, a o zkušenostech taky. Asi jo. No a co třeba si někdy jako odmít právě z hlediska bezpečnosti? Nabízel ti někdo, že tě někam vezme a ty si prostě řekl, hele, to je moc nebezpečný, no to radši kašlem. To ne. To mě spíš právě, když někdo chce jít na nějakou takovou nebezpečnou věc, tak se ptá mě, protože s ním nikdo jiný nebude chtít jít, ale v podstatě mě nikdo nic nenabízel takovýhleho, no. Může to být jako forma nějakého jako dark turismu, to co ty vlastně jako provazuješ, že vlastně jako vyhledáváš i ty kvíty, jo, jako ale teď poslední dobu ani ne, tak já mám rád i urbexy a tady ty věci. Nebo chodíme do podzemí a tady ty věci děláme furt, no. Nebo v podstatě něco na hraně zákona, že vlezeme na místa, kam bychom neměli a tak, no. Dělal jsi nějakou práci v zahraničí, když jsi tam byl také několik měsíců? Ty jsi pomáhal tomu kamarádovi, co tam stavil ten resort? Nebo? Jo, tak tam jsem mu pomáhal jako s víc věcma, ale vyloženě, že bych byl jako vyloženě zaměstnaný, nebo takhle spíš jsem tam takhle vždycky někomu pomohl, ale jinak jsem měl spíš přes počítač všechno. Nebo jsem někomu jenom, když jsem někde byl, tak jsem prostě jako, ale nepracoval jsem vyloženě, že bych ani jednou. A přes počítač to už byl ten tvůj biznis, co máš teďka, nebo jsi jel ještě předtím jako jiný věci? Tak různě, no. Předtím jsem ještě, jak jsem byl poprvé v Venezuele, tak jsem dělal hodně věcí skriptem, což dělám tak jako nějak pořád. A to co konkrétně? Jak si to mám představit? Jako s tím obchoduješ, nebo? No, dřív jsem obchodoval, jako teďko už ani neobchoduju. Teď řešíme nějaký roboty zase. Ty jsi vlastně říkal někde, že jsi těžil, že něco? Jo, ještě jsem, to jsem ještě, no ještě když jsem byl ve Venezuele, tak jsem vlastně žil jenom z té těžby, to je pravda. No. A to jsem neměl jako žádnou velkou moc mašin, ale vlastně v tu dobu jsem vydělával denně mnohem víc, než jsem utratil jenom z té těžby, a musel jsem dělat vůbec nic. No. Protože to zrovna to byl 2017, kdy byl úplně boom, takže Venezuela úplně největší krizi a Bitcoin úplně šel do nebes. Probírali jsme to ubytování, ty jsi říkal, že třeba ve Venezuele jsi byl často v hotelech a že to bylo na dobrý úrovni. Ale jak jsi se tam doprovoval? Stopoval jsi třeba často? Ve Venezuele jsem nestopoval ani jednu. Protože nebylo třeba, protože tam to bylo levný.
Hele, to ne, tam za prvý fakt ta bezpečnostní situace je furt, že tam fakt, jak mělo těch pár dolarů cenu, tak bych se tam i docela bál. I když jsem neměl žádný problém, ale to je jedna věc. A já jsem tam jezdil často taxíkama, který jsem platil právě taky tady přes ten Bitcoin. A to bylo šílený, že jsem si zaplatil taxík třeba, já nevím, 200 km a stálo to prostě nic. Ale jezdil jsem tam i těma autobusama a to bylo hrozný zase. Byly tam, ta doprava fakt nebyla sranda, to bylo úplně. A taky tam často dělali kontroly, takže ti zastavili, rozebrali ti celý auto, nebo v noci zastavili autobus, prostě kontrolovali všechny. Protože tam je taková garda, která, no je to tam šílený systém. Jako i ty místní buzerovali, ne jenom jako cizince, spíš i ty, hlavně ty místní. A ta doprava jako vůbec nebyla sranda, jako ono pro, když je člověk neskušený cestovatel nebo i zkušený, tak prostě musíš čekat, já nevím, půl dne na lístek a když ti ho potom dají, tak ti řeknou, máš normální místo a oni řeknou, no to už to neplatí, můžeš jet v chodbičce třeba. Tak jsem jel v chodbičce. Ale měl jsem má koupený lístek na konkrétní místo, ne? A někdo tam prostě seděl. To si pamatuju, že oni mi řekli, no tak to nepůjde a já říkám, a oni tak v pohodě. Víš co, tady by tě to třeba zase nedovolili jet v chodbičce, ale jako fakt to nebyla sranda, docela ta doprava. Ale letom letom já nechápu, co byl ten problém? On, ty se prostě přišel, měl si místenku, ale nikdo už tam seděl. Přesně a nedovolil se to vyhodit? Nebo ne, tak oni mi řekli, ukázat. Jako přímo ten řidič mi řekl, že... Že už máš smůlu. No jasně, já už si to nepamatuju, ale tady to vím, že se mi stalo, že jsem měl prostě lístek. A to byla jako jedna z maličkostí, ale spíš, že tam člověk fakt musel čekat úplně celý den. Tam byly hrozný fronty na ty autobusy, hrozný bordel v tom. A celkově fakt ty hlavní nádraží tam fakt byly takový, že se člověk bál. Obecně doprava třeba metro v Caracasu, to je největší masakr. To vidíš, jenom všichni si hlídají svoje věci a jenom takhle koukají. Víš, takový napětí tam cítíš non-stop. No, občas tam někdo skočí, jakože sebe... Víš, tam byly třeba, já nevím, za den třeba pár sebevražd a někdo skočil pod metro a za půl hodiny už to metro normálně jelo. Víš, tady v Praze... Vyhodili, tady v Praze prostě by ti to zastavilo na celý den dopravu, nebo já nevím. Ale jako dalo se tam, já jsem žil v Caracasu pár měsíců, no. No a tam si teda nestopoval, ale kde jsi stopoval? Já jsem měl stopem z Ekvádoru až do Chile, jednou tady v těch, jako v Latinské Americe, takže po Pan American Highway. A jinak jsem hlavně stopoval v Turecku a tady v Evropě. No. Jaký tam je stopování? Jak dlouho čekáš, než tě někdo vezme? Je to vlastně běžný tam? Hele, úplně běžný to není, ale tam bylo hodně, zrovna tady ta cesta je taková frekventovaná, takže tam hlavně kamionáci. A já jsem jezdil ještě s venezuelskými uprchlíkama, takže to byla docela prdel, že jsem měl venezuelskou bundu a jezdil jsem vlastně s těmi uprchlíkama, úplně jsme jeli, já nevím, jeden z toho třeba 500 kiláků a normálně jsme tam prostě žili, kupovali si jídlo a všechno, nebo oni žebrali. No a potom v Mexiku jsem taky moc nestopoval, to už jsem stopoval hlavně tady, to byla jako největší cesta moje tam v Latinské Americe. No. No a stopuješ klasicky jako se zvedlým palcem, anebo máš ceduly, kam chceš jet jako směr? Tady jsem stopoval spíš s palcem, ale jinak jsme měli cedule. Poprvé, ještě když jsme byli v Peru, tak tam jsme s Luckou jezdili jenom stopem. Taky to šlo. A v tom Turecku tam se stopuje úplně skvěle. No. A jsou nějaké země, které vlastně neznají vůbec stopování? Jo, hele, já si myslím, že v některých třeba i v tom Karibiku za prvý chtějí jako vyloženě prachy nebo vůbec nechápou ten koncept. A, nechápu, že a myslím, že i v Tajsku nebo takhle. No. Že chceš, tak víš, někde fakt z toho mají spíš radost, jakože vezmou stopaře, pokecají si a vůbec ani peníze neřeší. Třeba v Chile tam fakt tě vezmou na pohodu, tam jsem taky stopoval dost. A třeba já tady taky v Čechách prostě, kdybych viděl stopaře, tak ho hned beru. Jo, bereš stopaře takhle. Ale ono jich je tak hrozně málo. Už jako. Vůbec nikdo nestopuje. Já spíš jako víš, kdybych ho tak jeho pozvu na oběd, protože jim to prostě jako poberu jako nějakou, že jim to dlužím. Nebo tak samozřejmě, kdyby mi byl sympatický, ale tak. Ale potom třeba na Jamajce nebo takhle, tak tam vyloženě chtěli prachy a vůbec jako ne to, no je to. Jako chtějí to na začátku nebo až potom svezení? Většinou na začátku, tak tam fungují hodně ty maršrutky, že oni vyloženě ani ty místní nestopují prostě, takže víš, jako, nebo jako, že tam jezdí takový ty hromadný malý mikrobusy prostě, takže je zase blbost jezdit zadarmo, když všichni jezdí za peníze. Ale spíš většinou ani ty nezastaví, no. Třeba v Portoriku taky to bylo těžké. No jakože prostě stojíš jako několik hodin třeba u té silnice. A tak to se stávalo, je to taky různý, no. Třeba v Chorvatsku si pamatuju, když jsme jeli ještě závody ve stopování, tak tam taky to bylo dost těžký. No a máš nějakou negativní zkušenost z toho stopování? Protože vždycky, když se řekne stopování, tak já si představím mladý holky, který jim zastaví nějaký úchyl prostě a někde je znásilný za městem. No, lidi se hodně bojí, no. To se taky může stát, ale mně se vyloženě nic negativního neto, no. Jednou jsme si stopili totálně světovanýho týpka, ožralýho.
policajta ožralýho jsme si stopili, jakože silničního. To jako taky už jsem říkal víc v podcastech, ale byla to fakt sranda, že jsem nastoupil a on dáš si pivo a já tak jo a zapnul majáček a úplně prostě valil a pak ještě zastavil. Jeli jsme koupit další pivka a prostě úplně vysmátej. A on jako taky chlastal. Jo, jo. On měl takhle plechovku a jenom mi podal hned pivo. Takže tak. A potom ten svetovaný, tak ten byl totálně na kaši, jsme stopovali v noci v Bosně. A zastavil u benzíky úplně to za dub, tak jsme naskočili, on úplně rychle, tak jsme naskočili do auta, dupnul na to a prostě jel úplně jak hovado, prostě úplně sekal zatáčky a Lucka na mě, připoutej se a on, to nepomůže, to je malé auto. Potom začal, že to, že před chvíli kouřil trávu a za chvíli, že ho honí policajti, ne? Úplně nevím. A pak někdy jsme zastavili jsme u studánky, šli pro vodu, já na ní posvítil baterku, úplně měl takovýhle oči. A potom nás mě vysadil na benzínce a jel pryč. Ale bylo vidět, že to nám zná, protože ty zatáčky sekal úplně to. Takže to je jeden. No a v Turecku jsme si takhle stopli nějakého ožralého, co prostě zpíval a přitom řídil. A jinak. Jakože žádný negativní, že by mě vložení někdo chtěl. Protože nebo znám příběh, nebo co jsem čet příběh za prvý, holky mají to horší samozřejmě, ale i takhle, že normálně v Peru prostě vzali klukovi bágl všechno a vyhodili ho prostě na to na ulici. No a na nějaký, naopak nějaký jako pozitivní, že nevím, třeba ty jsi takový jako otevřený tady těm věcem, jestli třeba ti nezastavila nějaká pěkná mladá slečna a pak z toho byl nějaký jiný benefit než jenom svezení. Hele, to bylo, že jednou mi zastavila taková, to si pamatuju, máma s dítětem a to dítě, jako taková byla pěkná taky ta slečna, ale byla to doma, je prostě to, nebylo z toho žádný benefit, ale to její dítě chytlo nějaký epilepťák nebo prostě nějaký záchvat, takže já jsem potom řídil, takže měla za prvý dobrý auto a celkově se mi líbilo, že jsem tam řídil a ještě jako mě poděkovala, že jsem pomohl. Já už nevím, jak to přesně bylo. To bylo v Patagonii. A vyloženě něco si pamatuju, kdy nebyl benefit, ale když jsem byl v Malajzii, tak tam jsem si stopnul týpka. A ten na mě úplně furt, be open-minded. A já úplně, co? Já vůbec jsem open-minded. A já jo, odvez mě tady k té mešitě. A on, no já nejsem teplej a začal mi ukazovat nějaký prostě fotky nebo nějaký videoporno prostě úplně s obřím ptákem a s nějakou ženskou. A já říkám, já nejsem teplej, ale buď open-minded. A já říkám, tak mě radši vysaď. A on, tak jo. A vysadil mě. No to já mám taky takovouhle zkušenost, tady to konkrétně z Prahy teda, ale to jsme byli po rozlučce se svobodou svým kamarádem a jsem někde na Staroměstský prostě jako zvracel u nějakého památníku nebo něco takového. A najednou zastavil taxík. Modrý anděl, nebo je to takový ten, co jako jeden veze tvoje auto? Je modrý anděl. Modrý anděl a druhý vlastně jede s tebou jako to, a prostě mi zastavil a začal na mě jako takhle mávat, když jsem jako zvracel, tak jsem se jako zvednul, šel jsem k němu a on, že jako kam jedu? Já říkám, no, čekám tady na tramvaj nebo na taxíka vlastně jsem říkal, jsem měl objednaný Uber. On říká, pojď, já tě svezu, kam jedeš? Já říkám, no Žižkov. A on, tak já tě svezu. A já říkám, no, ale já mám jako teď tágo. A on, já tě svezu zadarmo, zruš to. Tak já, jak jsem úplně totálně opilej, tak jsem prostě to nějak zrušil, že jo, sednul jsem k němu. No a po pěti minutách, že jo, přišla ruka na stehno a on něco jakože, že je bisexuál, no, a začal prostě takový ty jakože, já jsem bisexuál a takhle. Já říkám, no, tak dobrý pro tebe, ale já jako nemám zájem, říkám, já jsem heterosexuál, no. A za chvíli se ke mně naklonil a začal špulit rty a říkal, ať mu dám aspoň pusinku, jakože když nic jiného. No a nakonec mě teda hodil domů a já jsem řekl, jak to teda stojí a když nic nebylo, tak jsem mu teda zaplatil asi 2 kila, bylo to dražší, než kdybych jel tím Uberem a byl Chile, jsem rád, že to, no, že to nedopadlo hůř. V Chile skoro každý druhý, kdo mě zastavil, tak byl teplej, jako, ale jako neskoušeli na mě vyložení nic, ale prostě občas nějaký náznaky nebo něco prostě to. Je vtipný, že ty k někomu sedneš do auta a on ti hned ukazuje porno. No, a to bylo ještě v Malajzii, víte, muslimský stát za prvý, to bylo večer prostě, a on, no, a on hlavně úplně, víš co, já takový, že mi šáhá na nohu, tak ono, no, jako důkaz, že to, že nejsem žádný úchyl, tak ti tady ukážu, ale porno s obřím ptákem. Nebo já nevím, víš, protože mi říká prostě, no, já nejsem teplej, víš, podívej. Ježiš, no tak to je podobný ten můj případ, kde on teda jako tvrdil, že je bisexuál, vlastně, abych jako si o něm nemyslel asi, že ale vyloženě, jako mě se málo kdy stalo, že by mi zastavila vyloženě, že jako stalo se mi to, myslím, že v Uruguayi, že by mi zastavila, víš, když jsem stopoval sám holka. Když jsem stopoval jako pár, tak to je normální, to právě mám častěji, protože ta holka jako si řekne OK, tak je s holkou, tak jo, to je jako to dobrá kombinace, ale když jako sám kluk, tak to není tak úplně běžný, no. A víš vůbec, kde se vzal ten symbol toho zvednutýho palce? Má to nějaký význam na stopování? Nevím, ale v Iránu to prej znamená tohle. Jako, že to je pravda, že když lidi z Turecka šli stopovat do Iránu, takže to vlastně znamená, jako, že je vakujou. Opravdu nevím, to jo. A divili se, že nikdo nezastaví. Možná jsem to někde jako čet, ale
ale ani nevím. Protože že to se možná neví, ale jako ty jsi vyhrál, že jo, nějakou stoparskou soutěž, jako celkem významnou. No, mistrovství republiky. No. A jak to probíhalo? Vyhráli jsme letenky do New Yorku, probíhalo to, máš GPSku v batohu, nebo jakože ten, a je určitá trasa, každý rok se to dělá pořád. A je to na rychlost teda? Je to na rychlost, jsou tam jako nějaký úkoly, ale primární rychlost. My jsme jeli do Primorska a z Primorska zpátky přes. Jsou tam průjezdní body vlastně, takže jsme jeli ještě přes Moldávii, Primorsko, a to jsme byli asi za 3 dny tam. Tyjo. To bylo jako rychlejší, než kdyby jel člověk v podstatě svým autem skoro. A ještě jsme spali vždycky u někoho, prostě úplně pecka. A zpátky jsme si stopili autobus slovenský, který byl prázdnej, v právě že někde v Chorvatsku. Což byla úplně pecka, on nám prostě zastavil nějaký Slovák, když to udělal na tom kafičku, jak když jsme na zájezdu, že nějaký ty Asiaty někde vyhodil. A jeli jsme vlastně až do Slovenska. Máš nějaký rady, když jsi mistr ve stopování, kdyby někdo chtěl teďka poprvé si stopovat, tak rychle sehnat? Jsou na Hitchwiki jsou jako mapa, kde máš spoty, kde lidi vlastně šerujou ty informace, kde to je dobrý. A potom už nějak člověk, když má v hlavě tu logistiku, kde jsou nejlepší výjezdy, hlavně nezajíždět do velkých měst a být prostě na okrajích. A jako v podstatě na tom není tak těžký, no, je to spíš tak o pocitu a musí člověk být nějak sympatický. No, když jsou to nějaký dva nabouchaný týpci, tak to mají většinou horší. Obecně nejlepší v páru. No. A s kým jsi ty předtím stopoval, když jste to vyhráli? Ale s Luckou, se kterou jsem začal stopat právě v Turecku na Erasmu, když jsem, to jsem s ní prostě chodil a my jsme v Turecku nastopovali, já nevím, fakt hodně kilometrů, tam se stopuje skvěle, tak jsme se na to přihlásili. No. Teď jsme probírali vtipné historky ze stopování, ale co z toho seznamování? To taky musíš mít spoustu historek. No, tak mám jako různý, no, ale vtipný. Nebo zajímavý nějaký. Nevím, no, tak dřív to bylo to, v té Venezuele to byla sranda, v Brazílii, v Ekvádoru, ale vyloženě. Taky jako třeba v té Venezuele jsem se pak díky tomu Tinderu vlastně pak takhle se dostal k té kartě a dostal jsem se k dalším kámošům, že vlastně mi to otevřelo tam nějaký obzory. A teď nějaká sranda vyloženě. Jako bylo spousty srandy, ale... Tak řekni něco, je to třeba když pak se sejdeš s těma holkama, ať už to je z Tinderu nebo z nějaký té lokální seznamky, je to jako, že nevím, si tě chtějí vzít, chtějí potom, ať je vezmeš. Ale většinou ne, právě tam jde o to, že většinou oni chápou, že tam seš prostě na chvíli, takže si to chtějí užít, nebo aspoň tak to na mě působilo, ale samozřejmě někde se zamilovali, nebo tak, ale spíš mi to přišlo takhle. A mají taky prostě ty latinský holky trošku jinou mentalitu, mi přijde, i když nevím, těžko říct, kdyby tady byl třeba nějaký Kolumbiec, tak prostě těžka se k němu bude chovat podobně, víš, že si řekne, OK, užiju si románek a čau, ale samozřejmě jako byli různý, no, někdy jako dost šílený, no. Teď naposledy jsem bydlel s jednou Mexičankou vlastně. A s tou prostě, jsi se seznámil přes Tinder? No, s tou jsem se seznámil taky přes Tinder, no. No a všem to bylo šílený. Ona byla celkově šílená, ne, tak jako bylo to. Tak žil jsem vlastně úplně na severu Mexika, kde je to takový trošku divočejší, ona byla ze severu. V takovým to bylo jak v Ústí nad Labem, takový trošku. O něco méně drsný, ale podobný. Chodili tam prostě takový různý individua s kočárkama a tak. A uprostřed toho jsem najednou prostě se ocit a žil jsem tam s ní. A jako vlastně podíval jsem se na její mexickou rodinu. Na, vlastně byl jsem u jejich rodičů, ne, a její sestry a takhle. A fakt úplně diametrálně odlišný svět. No. Předtím jsem bydlel s tou paní, to už je jako 5 let nebo jak dlouho. Tak to byla taky velká sranda. Jsem si volal zrovna, jako teď si občas voláme pořád, to je jako jedna z jediných, se kterou jsem takhle v kontaktu, taková sranda. No. To je ta, jak ji nazýváš, low-cost paní. Low-cost paní, no. To je ona, teď jsem prostě se s ní zase volal, a ona přesně říkala, jo, všechny ostatní na tebe serou a jenom se mnou si voláš, víš. No a co placené dívky? Placené dívky. Jako vyhledáváš i tyhle ty služby? Už naposledy to bylo v Kolumbii, já nevím, 4 roky zpátky. O tom jsem vyprávěl taky u Lili, nebo jakože vyprávěl. To, jako víceméně jenom z té Kolumbii, no tam je to úplně běžný. A prostě jsme tam chlastali takhle s kámošema, takže jsem toho využil, no, ale jinak to neřeším. No. A takže nemůžeš jako nějaké srovnání, aby si řekl třeba, kde jsou nejlepší ceny, nebo kdyby někdo se chtěl vydat jako vložně za sex no, turismem, tak myslím, do jaký země? I když jsem to tam nezažil, tak Tajsko prostě a Filipíny a tohle. Jsou tam jakože Asiatky, ale tak tam je to úplně rozjetý, ale tam jsem Asiatky, byl s Luckou. Asiati? Asiati, no, nikdy nevíš. Někdy Asiatka s Asiatem v jednom. A jak jsme tam byli s Luckou, tak jsme šli jenom na tu show, kde stříleli z vagíny různé věci, vytahovali si řetězy a tak. Ale nic jsem tam takový dlouho nedělal.
A já jsem prostě v té Kolumbii ve Venezuele, tam jsou krásné holky a je to tam úplně běžný, no, že tam je, já nevím, Medellínu jsou prostě stovky bordelů. Takže jako vyloženě jako bordely, anebo holky na ulici? Tam jsou spíš jako bordely, no, tam jsou prostě vyloženě, co jsem koukal na tu mapu, tak tam jich je fakt třeba 100. A holky na ulici, kde vyloženě je jich hodně, tak třeba v Dominikánský tam za tebou lezou, tam jsou prostě některé ty oblasti, kde tě furt otravujou, nebo na Kubě taky prostě jdeš, ano, mají tam přijdou za tebou na pláži a chtějí ti prodat svoji 15-letou dceru, nebo to byla teta, ne, a úplně mi chce prodat prostě nějakou holku mladou. To bylo i na tom východě Slovenska. Ale, my když jsme tam natáčeli, tak nám tam taky nutili nějakou 12-letou holčičku. No, no a v té Dominikánské republice to je dost, no. A oni pak ty holky fakt jim je 13 a už chodí sami, jakože je to to, paní to, to právě bylo vtipný, když paní, no je 14, ale má napracováno víc než ty, jako na mě, ne. Když, tam jsou fakt v tomhle věku klidně těhotný, jako no. No, to je ten možná spíš smutný, no, jako z toho pohledu. Ono je to, odpovídá to asi té situaci, která tam prostě jako je, no. Je to těžký, no. No a nějaká negativní zkušenost, že se třeba pak nějaká holka takhle jako pod záminkou sexu třeba pak chtěla okrást nebo takhle? Ale to se mi nestalo, vyloženě. Občas jsme se třeba pokotlili, ale že by mě chtěla, vlastně víceméně jako jsem neměl negativní zkušenost. Stejně tak jako mě neokrát nikdo jiný, tak jako většinou ty holky právě byly jako naprosto v pohodě. No. Ono to je asi všude na světě podobný. No. A měl jsi někdy problém s natáčením, když ty takhle vlastně se chce děláš videa, všechno se snažíš natáčet, aby si to měl a vlastně ten tvůj obsah byl zajímavý. Byl nějaký problém? Třeba ta Mexičanka právě chtěla, abych smazal úplně všechny videa s ní, protože jí potom jako jeblo trošku. A ona měla syna i a tak, ale to je jedno, ale to úplně potom začala šílet, že nechce být vlastně vůbec na videu a přitom předtím jí to bylo úplně jedno. Ale my když jsme se seznámili, tak ona hlavně nevěděla, víc, jako, že jsem youtuber, kolik mám sledujících a takhle. Ale bylo jí to v podstatě fuk a úplně na, prostě víš, na těch videách normálně jako hrála. Nebo hrála, prostě věděla to, že to točím. Ale jinak jako ne, no. A jak to pak řešíš? Smazal si to? Jo, víceméně jsem to všechno. Já jsem to hlavně v tu dobu jsem měl TikTok, který už mám smazaný a tam bylo hodně videí s ní, tak jsem to normálně smazal. No. Hmm. A taky ty věci, co většinou mývají turisti problém, že natáčejí nějaký vojenský budovy no, nebo něco takového. To jsem taky ve Venezuele, ale byl obviněný ze špionáže nebo takhle. Jenom kvůli tomu, že jsem tam měl někoho v zelených hadrech. A jako tady v těch zemích se na to dávám pozor, kde teď jezdíme. Tady ty Irány a v Iráku zrovna s tím neměli problém, nebo i v Pakistánu se doma s náma ty vojáci fotili na checkpointech a tak, ale obecně tam si vyfotíš někde přehradu nebo prostě Královský palác a můžeš jít normálně. Vy jste třeba v Kyrgyzstánu nebo tady v těch státech jsou na to hákliví. No. Hmm. Ty jsi byl teda dvakrát ve vězení, pokud se nepletu, bylo to dvakrát? No, třikrát asi. Třikrát. Jednou to bylo LSD, to jsi říkal teda, že tě chytili z LSD a ty další dva případy teda? Nedovolené ozbrojování a alkohol. To ozbrojování to bylo, že jsi měl u sebe jenom ty náboje? Jo, jo, jo. A to už stačilo? To stačilo, to mi docela stačilo a předtím to a to bylo kde, v jaký zemi? To bylo v Mexiku. To bylo, to je nejčerstvější právě, no. No a tak povídej, řekni ten příběh. No, příběh byl takový, že jsem prostě měl u sebe jednu nábojnici, která podle zákonů byla prostě, jí nesměl mít u sebe nikdo žádný civilista, že to byly jen pro armádní účely. A kde jsi ji sebral? No, no prostě jsem ji někde sebral a počkej, ale, řekni, řekni. Ale nevěděl jsem o tom, že ji mám ne u sebe. Jakože věděl jsem, co to je za nábojnici, ale nevěděl jsem, že ji mám. No a prostě na letišti v Mexico City mi ji našli a úplně se kolem mě najednou nahnal prostě 5 lidí a úplně blablabla. No a šel jsem do vazby a úplně jsem čuměl a hlavně jsem si říkal, o, tak dobrý, tak jedna nábojnice, tak co, prostě by mi zabavili nebo něco, ale ani hovno, oni prostě podle těch zákonů za to hrozilo až 7 let, protože tam jako neměli v tom jasně daný, jestli máš, já nevím, prostě krabici těch nábojů nebo celý tank nebo to, protože prostě to bylo v té jedné kategorii. No ano, moje ta právnička za mnou přišla a řekla, já jí říkám, no tak já myslím, že to bude v pohodě. Ona ne, to určitě půjdeš sedět. Jsi českého právníka? Ne, mexickou. Já hlavně v tu chvíli, jak jsem byl takový zmatený, tak jsem to ani neřešil, jsem mohl říct, že neumím španělsky a mohl jsem si nechat se na překladatele a tak, ale já jsem čekal, jako, že to bude v pohodě, ne? Takže jsem řekl, že umím španělsky. No a přišla ta právnička a úplně, no to je jako jasný, že půjdeš sedět, jenom já se budu snažit, aby to bylo co nejkratší dobu. No a potom jsem volal na ambasádu, tam mi taky řekli, že to bude v pohodě, že prostě o nic nejde, ale potom se zjistilo vlastně, že kvůli tomu, jak to je, tak to. No a nakonec to proběhlo docela rychle a šel jsem potom k soudu. No. Seznámil jsem se s tlumočnicí, dala mi knížku
a vlastně jsem se přiznal jako tam. Oni mi, no prostě mě pustilo, mé soudce mi řekl, že můžu cestovat dál, nevyhostili mě ze země a to, ano, mé jsem mohl odletět domů. No to se musíme doptat na několik věcí. Kde jsi ten náboj sehnal? Náboj jsem prostě sehnal. No počkej, jakože, tak buď ho někdo našel na země položený, nebo se někomu čohodnul z kapsy, nebo ti ho někdo dal? Našel se Borázovi. Jak dlouho tě tam drželi? Protože ty si říkáš, že jsi šel k soudu. Ale asi tři, oni mě mohli držet v té vazbě, myslím, že 48 hodin. A mě drželi v té vazbě. Tam jsem prostě dával otisky, fotil se a tak. Povídal si s těma hlídačema. No a potom přímo vlastně z té vazby jsem jel na ten soud. Tam jsem poprvé viděl, normálně to bylo jak ve filmu, prostě velká hala. Pak mě dali do takové cely za tu místnost. A tam jsem se setkal s tou tlumočnicí a vlastně s tím chlápkem z té ambasády. To byla tlumočnice mezi českým jazykem a španělským. Jo, jo. A knížku ti dala jakou? To ona napsala knížku Mexikopedie. Jo. Paní Eva Kubáková, uděláme jí reklamu. Zakupte si knížku o mexickém jídle a kultuře. Ne, ona žila v Mexiku asi 10 let a píše knížky, jako teď napsala druhou. A moc jí děkuju ještě jednou za pomoc, protože mi pomohla fakt dost. Takže tak. A já jsem měl dvě právničky dokonce jako mexický, co platila mexická vláda. A oni řekl, jako, že si nemůžeš dovolit, nebo... Já jsem ani... Ani ti nedal na výběr. No jako asi by mi dali, kdybych chtěl, ale já jsem jako, víš co, ani nějak se mě nikdo neptal. A tady tam mě řekla, že mi pomůže, chodila tam za mnou. A nejlepší ona mi řekla, no určitě půjdeš sedět a já přijdu zase zítra, víš co. A takže já jsem tam prostě celý, prostě nevím, třeba 18 hodin nebo 24 hodin v kuse. Prostě byl v hajzlu z toho, že mi řekne, že 100% budu sedět, nevím na kolik let, kvůli takovýhle píčovině. A ona potom přišla a řekla, no, když se přiznáš, tak možná se to bude dát stáhnout, budeš tady třeba měsíc. A pak mi říkali z té ambasády, že hele, budeš tady minimálně třeba 14 dní měsíc, ale budeš jako do vězení, ne mezi ty vrahy, ale do nějakého jako lepší. A já už jsem s tím počítal, že tam budu. No a potom mi řekli, vlastně jsme se nějak domluvili a oni mi řekli, buď se můžeš obhajovat sám, přiznat se a říct to prostě podle sebe, anebo mi nějak prostě blablabla. Bla, bla. A já říkám, tak co mám teda dělat? A oni, no, tak je to vlastně na tobě. A je to ruleta. Tak já říkám, no, tak já se budu obhajovat sám. A prostě jsem mu řekl, že uznávám, že to je jako blbost. A, nebo jako, že blbost, že to je moje chyba, ale že rozhodně asi s jednou kulkou. A mluvil jsem španělsky nebo přes tu tlumočnici? Ale já jsem mluvil česky a přes tu tlumočnici, protože jo. Přece jen za první už tam byla a taky ona to mohla zaobalit a říct to víc kulantně. Jako, že to mohla říct ještě ona to řekla víc jako kulantně, ona říkala, no. Aby se omlouval, ale ten soudce byl hned od pohledu jako sympaťák. A pak tam byla ta, která, ta státní zástupkyně, a ta byla úplně nasraný a ona vždycky, Vít Vokamaka. Ona vyslovovala moje jméno Vokamaka, ne, z toho prdel doteď právě Eva. A ona se úplně vztekala prostě, no to je hrozný. No ale potom ona mohla podat odvolání ještě proti tomu a podala ho o den později, takže možná, že to udělala schválně, že prostě to byla jenom její práce, že musela jako, jo. Víš co, být nasraná, protože když mě má vlastně, její úkol byl mě dostat do vězení, takže... No takže ona potom mohla ještě proti tady tomu podat odvolání, protože tam, já nevím, bylo to nějaký hrozně rychlý a podala ho vlastně o den později, tím pádem ten rozsudek byl pravomocný a byl jsem v pohodě. A on teda uznal, jako, že jo, byla to kravina a vlastně si nedostal žádný trest. Žádný, rovnou tě pustili. No a ještě jsem dostal tu nějaká, to mám ještě doteď doma, to jídlo, co jsem dostal k tomu soudu, ne. Ale tak vlastně mě ubytovali, zaplatili ty právničky, zaplatili prostě tady to jídlo. Kvůli takovýhle píčoviny. A já hlavně dělám pořád, já dělám prostě mnohem větší píčoviny, za který bych doopravdy mohl chyt někam. A proto se mi stane tohle fakt jako úplně už jsem se těšil domů, ale takovýhle blbosti se můžou stát tak nic. No. Počkej, ještě nám fakt chybí jedna jediná věc v té skládačce, a to je, kdy si fakt sebral ten náboj. Nás to fakt zajímá. Tak jako, kdyby si řekl, že jsem našel někomu v zadku, tak to jako není přece nic hroznýho. Tak ne, kde se fakt sebral? Od kámoše jsem ho sehnal. A ty si vlastně jediný co, tak si nevěděl, že ho máš na tom letišti. No jasně. Tak ono, i tak bych ho nemohl mít, jako nikde. Ale, no jestli, ale má ostrý plný náboj. Jo, jo. Ale jsi s ním nechtěl cestovat? Ne, tam, vůbec, tak prostě, víš co, takovýhle náboj si tady koupím za 8 korun prostě. No, jasně. A úplná píčovina to byla, jsem o něm fakt, protože já jsem měl, jo jasně, já měl Lidl ledvinku a v tom jsem ho měl, já jsem točil nějakou srandu na TikTok a tam jsem si ho dal, ne. A to byl tak, takže ty jsi sehnal v Mexiku? Jo, jo. Jo, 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 okay. A měl jsi někdy problém, že si převážel nějaký drogy? Takže ty jsi říkal, že třeba marihuanu nezjistí, že jo, na skeneru to může jako pes vyčmuchat. No, marihuanu jsem převážel třeba omylem, ale problém jsem s tím jako neměl, ale byla to taková legrace, když jsem letěl s Luckou z Bratislavy na Sardinii nebo někam, to je jedno.
taky v Bratislavě vždycky dávali stěry, ne? Tak jsem si jí prostě smál, a já měl prostě v kapse, já nevím, prostě 15 gramů trávy a stál jsem přímo vedle ní, no, já jsem zase jí, že ji kontrolujou. A jinak jako já to ne... A to jsi zase jako zapomněl, že to má? No, jsem zapomněl, no. Ale jinak se v tom jako ne... Já zapomínám hodně věcí, no. 15 gramů koksu, ne, to ne. Ale jako já se tady v tom neangažuju, rozhodně nehodlám. Prostě vím, že kvůli jedný kůlce, prostě už jenom kdyby člověk šel sedět i na rok, tak je to prostě hrozný zásah jako do života. A rozhodně to nehodlám jako riskovat, že bych se angažoval v tomhle. Že někdo víš, třeba psal pod video, já nevím, že tam lítám kvůli tomu, že vozím koks nebo něco takového, tak mě by to ani nenapadlo. No. Tak možná u toho koksu by to bylo těžší vysvětlování, než u toho jednoho náboje. No jasně, no. No, ono to ještě mělo další konsekvence, ale to je jedno. Ale jako jasný, že by to bylo těžší, hlavně když to budeš vysvětlovat na ambasádě. Tam měli třeba týpka, já jsem se bavil, no, máte tady ještě takhle jako další podobný případ? No, máme tady jednoho pána, který tady rozsekal svoji manželku prostě na kousky. Jakože Čech, no, zatím tak moc rád nechodím. No. Oni byli jako fakt fajn, jako z té ambasády za prvý bylo super, že byli vstřícní, že mi pomohli, ale potom i lidsky jsem pak k Tijevě šel domů a natočili jsme rozhovor, pokecali. A že je tam fakt dlouho v Mexiku, takže ví o Mexiku dost, no. A jaký další konsekvence to mělo? To je jedno. To vždycky nakousneš, nalákáš nás a pak nic. No každopádně nemáš teda žádný zákaz do Mexika nebo něco takového. Ale vůbec, můžeš tam já jsem neměl ani hned, on mi řekl normálně, můžeš jít propas. A já jsem potom tam šel a byl jsem na té druhé straně stolu. A říkám, kurva, dejte mi všechny moje věci, dejte mi prostě, protože oni mi všechno zabavili, všechno mi rozepsali, víš co, úplně. Jsem tam byl prostě to a pak jsem přišel k tomu stolu a říkám, dobrý, mám tady papír, že jsem volnej, chci svoje věci. A oni, no to není jen tak, to my musíme jít tam, kde se to, jako do té vyšetřovací blbosti. A já úplně říkám, kurva, chci to hned. No a pak mi to dovezli. Jako oni byli fajn, jako i ty, jako když srovnám ten systém, kde mě zadrželi v tom Mexiku a srovnám to s tou Venezuelou a s Dominikánskou republikou, tak to bylo něco úplně jiného. Tam fakt všechno se zaprotokolo, všechno šlo podle něčeho. Relativně tam byl i nějaký komfort, jako ne moc, svítí ti prostě celou noc na hlavu něčím a chrápeš na zemi, ale v té Dominikánské jsem chrápal na zemi mezi třema černochama, který se mlátili celou noc. Všude tam byla krev, smrdilo to tam. No a jeden i tebe ne nějak no, napad? On mi jenom ukradl triko, on řekl, dej mi triko, a tak jsem ho dal. Ale mlátilo se tam s tím druhým týpkem úplně do krve, prostě vedle mě, víš, tam ležíš a oni se úplně třískali. A víš ten důvod? Proč se tam mlátili, jakože chtěl. My jsme tam byli první, nebo... když jsem tam přišel, tak tam ležel jeden prostě mladý, tomu muselo být tak, já nevím, čtyřna. A to byla Dominikána. No. Tam se dostal za alkohol. To jsem byl ožralý ještě, když jsem šel přímo do té celé, jak jsem byl ožralý jak pes a ještě jsem si to dělal srandu, ne? Pořád jsem si říkal, to bude dobrý, nebo nevím. To byla nějaká záchytka, jak u nás prostě. Ne, to ne, to oni mě, to byla normální vazba. Co jsem dělal? Jako ty jsem dělal nějaký bordel na ulici nebo? Hele, obvinila mě jedna dívka, že nevím, že jí chci zabít mačetou nebo něco, já už nevím. A já jsem byl nasranej. A tak, takže jsem řekl, a oni úplně, no, tak když nezaplatíš tohle, tak pojedeš na policii. A říkám, tak jo, tak jsem jel. A už to bylo. Přišel jsem do té cely a tam ležel na zemi týpek v trenkách jenom a úplně na všechny říkal jenom sí, sí. A já v tu dobu moc neuměl španělsky, ne, ale úplně jsem viděl, že to byl nějaký mladý kluk. Říkám, dobrý. Pak tam přišel další, ten jako neříkal nic, to byl tak v pohodě. A pak tam přišel třetí a ten byl prostě úplně takový šílenec a ten se pohádal s tím druhým a začal se prostě třískat během chvíle. To byla prostě malá cela, oni se tam pomlátili do krve, tak potom přišli ty fízly a odnesli jednoho. A ráno mě vzali a převezli mě na jinou celu, kde bylo třeba 15 černochů. A tam už to bylo jako lepší, ty měli ze mě jako srandu, že jsem prostě bílej a takhle, no mi dali jídlo, cigo. A já jsem tam byl jako poslední a pak jsem šel k nějakému civilnímu soudu. A musel jsem zaplatit úplatek, no. U toho soudu? Nebo těm policajtům? Hele, oni byli domluvený, prostě ten policajt s tím žalobcem, prostě to byla úplná pičárna, ale prostě takhle to bylo, no. Oni byli nějakým stylem, to byla celý hra, jako to, no. Tak jsem se, to si úplně pamatuju, že jsem se vykoupil a pak jsem šel na nějaké ubytování, co měla nějaká švýcarská učitelka nebo německá a psal jsem mámě, že byl jsem ve vězení, ale už nejsem a jim tady zmrzlinu u nějaký prostě Němky. No a kolik byl ten úplatek? Pamatuješ si to? Hele, taky to byly stovky dolarů, nebylo to víc, jako, ale teď nevím, taky nějaký 200-300 dolarů jenom. A ty máš i nějakou fotku, kde máš takové pouta? No, to bylo tam, to bylo v té Dominikánsky. A jak si to mohl vyfotit? Protože to bylo jenom, když jsem šel na ten výslech, tak mě takhle připoutali. Jo, to bylo ještě na tom výslechu, to nebylo ještě jako v té celé. Tam jsi nebyl připoutaný, že? To jsem byl, ne na výslechu, teda na tom civilním, to byl vlastně jako soud, něco taková prostě bába tam byla.
A víš co, oni mi řekli, no oni totiž řekli, mi to řeknou všechno za tebe, v podstatě já jsem v tu chvíli neuměl španělsky skoro vůbec, ještě jsem byl fakt ještě mladší a debilnější než teď, takže jsem z toho byl jako sám dost vykulenej a prostě jsem domluval ten úplatek v podstatě a bylo to nějaký takovej... A oni se o něj řekli sami, nebo ty jste nabít první? Ne, tak to celý bylo úplatek, víš co, oni to... To bylo asi technicky tak, že jsem to zaplatil té holce jako odškodnění, jako její psychické újmy nebo něco takového, ale byl to v podstatě prachy pro ně a už fakt přesně nevím. A to byla nějaká holka, se kterou jsi tam seznámil? No, to byla taková šílená prostě černoška, to a nevím už přesně, nebo jakože já jsem fakt jako v tu dobu se choval jak hovado, ale... A měl jsi nějakou mačetu, jo? Měl jsem, ale já jsem ji na ní nevytáhl, ale ona právě jak ji viděla. Tak vymyslela, že to ne, tak jakože, že se mi ohrožovala mačetou. Že vy jste se nějak pohádali prostě a ona tě teda no. Jako zavolala na tebe policii, že jí ohrožuješ mačetou. Začali z toho dělat prostě úplně to. A jak jsem byl ožralý, tak jsem byl nasranej, ne, a takhle to vzniklo. No a z těchhle tří případů, kde jsi si myslel, že to skončí fakt tím, že budeš třeba odsouzený na nějakou... V tom Mexiku jedině. V té venezuelské jsem hned věděl, že je to ve Venezuele jsem věděl, že to je úplatek, ale bylo to v prdeli, protože mě okradli fakt jako všechno, ale věděl jsem. To mi říkal i kámoš Venezuelec, tam i kdybys někoho zabil, tak se z toho můžeš vykoupit prostě. Prostě tam ten justiční systém funguje úplně, samozřejmě není to sranda, neříkám, že je to sranda vždycky a narazíš na blbý lidi a hlavně já znám lidi, co zaplatili tak velký třeba pokuty za rychlost, nebo co by dokázali fakt zaplatit ten velký úplatek, protože to je hrozně o psychologii a o tom. A potom, když ti jde samozřejmě o život ve vězení, tak zaplatíš samozřejmě, potom už přemýšlíš jinak. No a v té dominikánské jsem taky věděl, že to bude asi, tam jsem nečekal. Ale i v té Venezuele mi říkali, jo, půjdeš na vězení na půl roku a takhle mi hned začali vyhrožovat. Ale v tom Mexiku, když jsem viděl, já jsem vyloženě četl ten zákon, totiž jako začal jsem obviněný a tam to vyloženě bylo napsané, že prostě hrozí ti minimálně snad 7 let nebo něco takového zadržení tady. A tam nebylo, tam bylo napsané jeden náboj nebo více, víš, takže prostě úplně takovýhle, že fakt, kdyby to bylo člověk prostě spadal, doslovně, no. Tak to tam vlastně spadalo. A je to zajímavý, no. A hlavně bylo jako zajímavý, že to bylo tak rychle vyřešený, což bylo super. No a dáváš si od té doby jako větší pozor na tyhle věci, aby se tam nedostal, anebo vlastně z toho máš zpětně legraci, že to vždycky dobře dopadlo? No ale tak jako legraci z toho nemám, ale i teďkon jsem si dával, jako víš, to bylo fakt jako náhoda, ale já jsem takový, že jsem takhle roztěkaný, že zapomínám věci furt, takže jak jsem zapomenul předtím 15 gramů trávy nebo něco, tak prostě člověk stejně občas někdy třeba zapomenu něco, takže rozhodně to nedělám na schvál, prostě, že bych se chtěl dostat zase do vězení, abych mohl vyprávět v podcastu, jaký to bylo. Je pravda, že třeba dostat se třeba do haitského vězení by asi nebylo. Tak... No oni zrovna i tady jsou jako z těch světových zrovna takový, nejsou nejhorší, zrovna ty nejlepší. A radši příště pojedu do Finska nebo někam, tam si zahraju PlayStation. Herna zdarma. No. PlayStation ještě tím nesou trávu. Co máš plánu teďka? Jaká další destinace je na tvém seznamu? Ale teď 11. letím do Indie. Nebo 10. Takže to je za týden. Jenom asi na 3 týdny jedem do hor. Vlastně jak jsme jeli teď autem do Pakistánu, tak to auto teď přejede do Indie a budeme pokračovat až asi do Nepálu potom a takhle, ale teď jenom na 3 týdny. A teď jsme se vrátili vlastně z Kundy, což jsme jeli maluchama 14 dní. A dojeli jsme v pohodě. Dojeli jsme všichni, jedno kolo uletělo po cestě zpátky. Ale jako překvapivě... A to je kde? To je nějaký Estonsko? To je Estonsko, no, Estonsko u moře. A já jsem tím autem nikdy nejel takhle daleko samozřejmě, ale ani třeba polovičně daleko. A sám jsem jako nevěděl, jestli mě to nebude srát, že víš, ten komfort přece není tak dobrý, ale v podstatě to bylo v pohodě. Dokázali jsme dávat denně třeba 500 kiláků a vlastně jelo nás pět. A co byla největší sranda, že se fakt všichni s náma fotili, když jsme přijeli někam k nějaký památce, tak víc lidí si fotilo ty auta, prostě na dálnici se viděli, jak se všichni otáčí, natáčí si nás. A zvládli jsme to, no. Jenom jednomu maluchu teda po cestě zpátky uletělo kolo za jízdy. Ty prodáváš kratom, kde se teďka hodně řešila ta legislativa, řešilo se, jestli to bude jako zakázaný. Ty prodejci a vlastně jako ty obcházejí tím způsobem, že to prodáváte jako něco jiného. My to prodáváme jako barvy, protože my jsme malíři, ale jsou některý lidi, kteří to prodávají. Co jsou sběratelé, no. Naprostá většina lidí jsou sběratelé. Jaká je u tebe osobně ta hranice, co by si ani jako nechtěl zkusit? Herák jako nemám v plánu zkoušet, ale neříkám, že ho v životě nevyzkouším. V takovýchto oblastech, když jsi tam jako turista, tak kde tam ty drogy scháníš? Protože asi musí být riziko zeptat se jako člověka jen tak na ulici, protože to může být policajt, že jo, nebo nikdy nevíš.